Tohle je jen z několika menších kršou vyrobených s emersonovskou vlnou, s emersonovským wavem. Na mě už docela malý, na to, abych to otevřel tím kulečkem. Pak už se opravdu hodí ten wave. Já jsem to zkoušel a nemám na to momentálně na sobě vhodný kalhoty, jenom takový volný pláťáky, kde hrozí, že si to tím klipsem roztrhnu, nejsou vůbec vhodný na nošení nože s klipsem. A nechtěl jsem kvůli tomu tahat čistý džíny ze skříně. Manželka by mě vynadala, kdybych je zase vracel zpátky po 10minutovém testování nože. Ale pak mi napadlo, že to zkusím v kraťasech, tak uvidíme, ještě to otestuju, možná to i nafilmuju, jestli to funguje tak, jak jsme zvyklí. U těch větších nožů to funguje perfektně, až do velikosti deliky. To jsem všechno vyzkoušel a funguje to překvapivě samo, bez toho, abyste se to museli učit. Tady trošku vázne otvírání, takový tuší, možná zatuhnul volej, to výprodej. Takže možná znova namazat, povolit, utáhnout, co bude potřeba. Ten chod lze změnit bez problémů. Jinak je to, to je opravdu na mě malý. Ten tvar je vždycky podobný u těch nožů. Kershaw jich vyrobil několik v různých velikostech, barvách, s různýma tvarama čepelí. Od tanta až po takový úplně úzký špičky, tenký. A tohle by se dalo označit za drop point nebo clip point. Podle toho, jak to kdo vnímá. Nicméně pokud dobře funguje to wavovské otvírání, tak je to skvělý malý EDCčko, který budete mít tu ránu v ruce otevřený.